Čau, já jsem Jakoval a vítám vás u mé další části hry Warhammer 40 000 Space Marines. Jako v předchozí části jsem se zase spletl a je to Warhammer, ne Battlefleet. Takže pokračujeme dál. A jak jsme si všimli, předtím jsme zemřeli a kamoš tahal tuhle bombu tamhle a my se tady musíme chránit. Takže se budeme chránit. Ze začátku bych si mohl vzít snajperku a střílet je nahoře. A pak se tam stáhnu. Vdechl. Tak. Vidíte? Dobrý nápad to možná je. A my je střílíme. Tu máš. Tu máš tady taky. Má to 10 nabojů zásobníků. A to jsme nechtěli. A už tu někde jsou. Já nemůžu se do nich trefit. Oh. Tak. A tu už máme prvního. Nepřítele. Oh, to je špatné, jak to slyšíme. A hodili jsme granát. Kaj se. Dobrý. Trefili jsme se. Dobrý. Dobré, zatím nám to jde. Což je velmi super. Tak. Tam je. Dobrý. Máme ještě štít, nabíj se. Tak. Tak, máme tohle. A. Tak, ještě. A, sakra. To jsme dostali. A musíme rychle zpět. Musíme se stáhnout. Bo zemřeme pak. A to nechceme. To jsme dali v nouzové situaci. A docela se to hodilo, bo bychom zemřeli asi. Se nám nabírali HP. Možná. A já si tě ani nevšimnu. Jenom mi psal, že jsem lama, že to hraju na nejlehčí obtížnost. Ale nejsem lama, chci to dát na lehkou obtížnost a nevím, jaký má problém. Ale to je jedno. Počkat. Že by už jsme to tam měli, ne? Chtěl, na co to tu uložilo, nechtěl bych to, sakra, jít znova, to by nebylo dobré. Nevím, proč to tu killím pistoli, vem kulomet, rychle. Enops, super. Tak. Natočím asi teďka dvě části. Tak, takhle. A nevím, jak má kámoš tady tenhle teďka problém. Proč to tam nedává? Sakra, už to tam dotlačne. To mám tady ještě snad všechno vystřílet. O. Sakra. Teď jsem se tu tak kapku zadrhl, jak jste si mohli všimnout. Jako ti lemali nic, ale tamti jsou hrůza a děs. Rychle. A proč taky jim takhle? Tak, pěkně jsme to tam dali. Jo, už něco mluví, už to tam asi dal. Jo, už máme jít dal, super. Dali jsme to, jsme dobří. Už je zdrháme. To je dobře. Jo, zničili jsme tenhle kanon. A my jsme venku. To je super. Tak. The guardsmen will get their supplies now. Jo, to jdeme dál.
takže si nabíjí zbraně. What is your situation, lieutenant? Se mi zdá, že za chvilku budeme mít i takového jednoho minibossa, ale nevím to jistě teď. Very well. My battle brothers and I have a teď tu budeme mít orky. Ale tak to by se dalo čekat za nepřítele. Když tak pak budou demoni, ale teď máme zatím orky. Vidíte, už zdrhajte lamy. Se bojíte, co? Zničili jsme vám to. Lamy. Ne. Umíte mě zabít. Prostě takové na ránu. Nejhorší zbraní. Amo. Super. Amo, amo. Chledí. A ty jsi tu zůstal, co? Tak, hezky. No. Great. Aha, jo, úplně jsem zapomněl. Jdeme. Jdeme rychle, rychle a... Tady. Teď vás, si myslím, že vás natačím videí, takže... Tak. Už budu mít 4000 zhledů. Tak tež, dobré, ale to už jsem říkal v minulé části. Se koukám na čas, takže se dívám dolů. A jo, tu máme takové vlaky a my do jednoho nastoupíme a tam se mi zdá, že bude ten miniboss jeden. Ale to asi v téhle části nebude, ale asi až v příští uvidíme. No, spíš ne. Tak, jdeme. Máme tu orky zase. Tak, tady. Postřílíme všechny, co jde. A je zle. Ti dám. Hezky, vám dám na sandál. Nebí mě. Oh! Sakra. To jsou zase ti výbušní, ti jsou nejhorší z nás. Máš. Au. Ňupe. Blbče. Schováme se tady. Jdeme. Tak. Dobrý, žijeme. Počkáme, až se nám štít nabije. Čekáme. Jdeme. Sakra, jsem se tu zasek. Fajn. Vememe to, co tu je. Amo, super, hodí se. Tak ještě sanema. Ježiš. Vás tu zase je. Hotovo. Jdeme dál. Jdeme dál. Tu bych to už za chvilku někde zase ukončil. To je ten vlak. Myslím. Asi jo. Asi. A už po mně zase střílí. Dobrý. Tu máš. A další ohromné množství orků. Ne, ale já slyším zase dalšího. Au, tak ten mi ubral. No ale to je jedno. Takže, dejte like, odběr a koment, budu rád. A tak budu rád. Tak těšte se na další část neboli video a zatím čau.